Zdravíčko. Přináším příběh s pořadovým číslem 118. Obrátila se na mě babička dvojčat, kdy jsou sice velmi vzhledově stejná, ale rozpoložením extra rozdílná. Přesto na sebe dost napojená, kdy si vše předávají. Takže není klidu, protože jedna začne, druhá skončí a takhle stále dokola. Včetně výbuchů, vzteku, pláče, častých oslabení, únavy a kolapsu. Byl to oříšek, protože při setkání to vypadalo, že tam je jedna osoba a hledí do zrcadla. Ale při dotazování se skrze odpovědi byl patrný obří rozdíl. Jedna vše viděla povrchově a druhá šla vždy do hloubky. Ale každá se bála toho, co cítí ta druhá. Ale k tomu všemu se jedna často směje, zatímco druhá má tendenci dojít až ke stavu deprese. Jenomže první vysiluje druhou a druhá první a je to celé relativně těžké. Ať je právě nějaká pohoda, schoda, úleva, natož potřebný a zatím stále chybějící soulad. A co s tím, když jsou ve věku, kdy musí být skoro stále spolu, ale chybí tam nějaký zlatý střed oproti jejich enormním výkyvům? Rodiče to nechávají na prarodičích. Babička na mě dostala doporučení a zkusila mě oslovit. Přišlo mi to zajímavé, i když bylo jasné, že to bude charitativní projekt, protože financí na zbyt mají málo. Což ovšem není problém, protože kdo si řekne, tak chce cokoliv zlepšit a tím pádem tady ten náš celý éter zaplavuje něčím pozitivním. A do toho pojďme. Její požadavek byl, jestli je možné sjednotit jejich energie tak, ať se vyhnou tomu, že napětí bude non-stop, protože jedna skončí a druhá začne a obráceně, jak už jsem výše uvedla. A protože nyní s babičkou a dědou bydlí obě, jela jsem je navštívit. Tento příběh je z roku 2019, z první třetiny. A hned koncem roku mi přišel děkovný dopis z obrázky, že se to povedlo a i okolí si všimlo, že holky působí harmoničtěji, jsou zdravé, hravé a i se lépe soustředí. Jen prý začátkem roku 2020 požádali rodiče a tím k prarodičům přestanou posílat totožné oblečení. A tě přestanou nutit do stejného oblékání. Navíc, když jedna může mít konečně jiný účes, čímž se lehce rozliší vizuálně. Od té doby, poslední zpětnou vazbu mám z června 2021, jsou bez záchvatů a bez jakýchkoliv výkyvů. Celkově stále zdravé a se sjednocenou energií, přesto rozdílné v umění. Jedna maluje a druhá zpívá. A babi s dědou jsou pořád vitální a dokonce navrhli svým dětem neboli rodičům dvojčat, což rodiče dříve odmítali, ať pustí byt s hypotékou a přestěhují se k nim. Udělají si půdu, myšleno horní část domu, a mohou častěji být spolu i s holkama, které se na ně konečně též těší. Zdá se to jako harmonické, že? To celé. A onen návod, co pomohlo? Naučila jsem se babičku s dědou celou pohybovou sestavu Evča. A oni obden nastavují rituál toho, že babička praktikuje s jednou vnučkou, od první pozice po tu poslední a děda to praktikuje s tou druhou, ale pozor, od konce až po začátek. V tomto případě jsem měla lehkou obavu, jestli to bude dobře fungovat, ale doslova nakonec to dopadlo nad očekávání. A celá rodina žije daleko spokojení, což mě těší. Mělo to smysl a stačilo v zásadě tak málo. Pouze zavolat a podělit se o to, co potřebují řešit. A ano, řešení se vždy najde, to přeci víte. Toto byl příběh s číslem 118.
No a za klasických 10 dní se společně můžeme těšit na 119. ze 137. Zdravím, Vanda Vorlová.